Ahoj přátelé, tady je Štěpán. Ahoj, tady Melanie. Ze Síly pro život. My pro vás máme dneska další díl ze seriálu s divokými bylinkami. Jak víte, u nás velmi oblíbená je kopřiva, možná nejoblíbenější vůbec, že jíme de facto celý rok. Tak pokud roste v zimě, tak jíme i v zimě. No něco máme pak i sušený. A na sušený, jo, to je pravda. Že a teďka rostou všude a navíc mají už krásný semínka. Teď je čas na to sbírat semena kopřivy. Melanie už tady něco natrhala. Já jsem už začala. Jo, takhle vypadají. To zná možná každý zahrádkář by si měl teďka sklidit semínka, jinak má příští rok o dost kopřiv na zahradě víc. My používáme semínka kopřivy do různých receptů, ty určitě najdete na našich stránkách během teďka podzimu. Ale je možný je jen tak prostě dát do smuzička anebo na misli, i do chleba, ale do pečený chleba mi to přijde škoda, spíš ty raw chleby jako sušený. Můžete, jak ostatní semínka lněný nebo chia semínka, můžete používat i tyhle. Ano. Proč to vlastně nepít v tom chlebu je jasný, protože tím zničíte vlastně veškerý ty vitální látky, který to má. A tam je spousta vitaminů A, B, C a i E je tam. Potom to semínko má podobné vlastnosti jako ženšen, je to vlastně náš tady lokální ženšen, nemusíme ho vozit prostě z Číny nebo z nějakých umělých plantáží, jako třeba v Německu, jich je už teďka hodně. A to semínko... Prostě tady čerstvý ženšen. To semínko vlastně má anti-aging účinky a pomáhá při léčbě zánětlivých onemocnění ve střevě, jako je morbus Crohn nebo ucelitis. Myslím, že se to takhle jmenuje. No prostě pro střevo je to velmi dobrý. Potom, colitis ulcerosa se to jmenuje. Pardon. Tak, potom v některých fórech jsem četl, že to dokonce i podporuje plodnost. Takže i třeba páry, který mají problémy s otěhotněním nebo s potencí, tak je to třeba i dobrá adresa. Takže já bych možná ještě ukázala, jak se to trhá, abyste se moc nepopálili ruce. U nás je to tak, že teďka před chvíli mi pomáhla i matička a vůbec se nepopálila, tak si myslím, že to bude důvod dobrý, si toho bát a je takový úplně jednoduchý fígl na to. Tak jo, tak jdem do toho. Ano. Takže tady vidíme třeba všude, jak rostou. A jsou obalený úplně ty rostlinky. De facto jako víno mi to přijde. Tak já si to chytnu vždycky takhle mezi týma listama a pak ze spodu, jo. Ty kopřivy vždycky pály jenom nahoře, ale ze spodu vůbec nepály. A pak se to dá krásně takhle strhat a vůbec to nepálí. Občas trošičku můžou pálit, ale když to osušíte, pak to přestane úplně pálit. Ještě poděkujeme ty rostlině vždycky, že nás obdaruje takhle krásně a jdeme dál třeba na další. Takže vidíte, vůbec to nepálí a docela rychle si nasbíráte celou mističku třeba, no? Že to ani netrvá dlouho. Tak jo, tak za chvíli asi tam dám i další recepty. S těmi semínky. S těma semínky. A jak jsme říkali na začátku, teď je čas, takže do toho. Ok, zdraví vás Štěpán a Melanie. Ahoj. Dejte nám palec nahoru, jestli se vám video líbilo, můžete si objednat náš kanál. A brzy zase na viděnou. Díky. Ahoj.